Kdyžže čau lidi, já se tam mluví videa a dneska tady máme. Co jsem mohl všimnout, video z GTA Online. A dneska nebudem nic tunit, žádný auto, nic takového, ale budem zkrátka dobře zase vydělávat. Tak jak jste zase zvyklí, klasicky. A já jsem zase nezapnul hudbu, ty vole, nějak, já už to toto nemám. Ale tak jsem zase po další době teď z toho sultána. A.K.A. tady jsou Evo. Takže to si řekl, že bych ho mohl vytáhnout. Koncem poslední dobu jezdil jenom prostě s jinýma automa. Nemám proč, přitom tady jsou jaký docela jako pěkný a rychlý. No a my teď já teď jedu tady sem, aby jsme mohli jít zase do tady toho stežauzu, protože potřebuji vydělat nějaký prachy zase. Jsou kaput, ty vole. Dobrý. Co tady? Nic. Někde to rozstříl, ale použil. Kde je ta blbost? Kde je napsaná, jakoby. Kde to myslím, ten. Jo, tady to je. Já se zase vyfotím klasicky. Abych věděl, co to mám napsat. A kde to je, jsem tak. Open, tam co jsem si se vzal, upřímně nějaký s tou safe contents. A dobrý, jdeme pryč. A asi potom přepneme moji druhou postavu, na který asi opět budeme něco prodat, nějaký ty věci. A tam se. A já budu ujet tady s tím týpkům. Ty vole. Uně! Leave the area, takže pryč. Pryč odsaď. Ty vole. A oni mi střep. Prdli gumu se vyjedne. Nevadí. Na něj ještě jde to vadí. Já jsem ale myslel, že jsem se dělal tady na toho, tady byl v tom gumě. Asi by ne. A my máme 32 tisíc. Tam ještě jsem dělal před chvílí. Co? Před chvílí. Co je, vole? Jsem před chvílí dělal někde chci být autošku vlastně. Ale jsem prostě chci tak nevím. Jsem přes chvíli dělal tuhlecu VAB work zase, klasicky sightseer. Mě to úplně zašlo a
Ty vole, já si musím dát ten neprůstřelný kumela hned. Dneska, jak se vidělám ty dva míče, tak ty vole. Na to, myslím, že pouze neprůstřelný kumel, protože je strašně otravný. Tady tohle. Řešit. Protože nemám prostě na nějak malutě neprůstřelný kumel. Tak. Takže, jo, týpka tady furt není, to je skvělý. Já jsem chtěl tady prodat special cargo, ale asi úplně neprodám. To je blbý. Když jsme v autoshopu, dáme jenom brachy do banky, klasika. Kurník tady. 32 000. To je dobrý. To zmačka. Tak dobrý, ale 940 000. A máme tady nějaký auto. Fakt už je půtek. To jsem šel prodat, co? A řekl jsem, že bych buď to šel prodat, když by dával smysl větší, a nebo už bych to udělal tady ty kontrakty. Ale mě to nikdy moc nešlo, takže a navíc bych musel mít nějaký auto tady z toho Tuners updateu, který nemám. To je něco štve. Ale jako můžu to zkusit, věď, ale a jo, víte co, zase nechám až na další video. A nebo v offscreenu se pokusím zase tady o ten. Tady o to. Tak, jdem provět auto. Nebo opravit spíš, tak jen direct. Performance upgrade. Brakes. To je jaký? Brakes je sport. Turbo. A engine. Dajeme slovo 1. Čiže to nechce snížit. Bodywork upgrade roof, co tam chce dát na roof primary bars, jedno, jasný bumper. Ještě wheels, nějaký kola to chce. No, muscle, má, kámo, nedělali tam muscle. Spooner. Ty vole, to je špatný. A tam dám ještě ale jiný kola. No. Černý, že to. Červený to, ne. Černý. A tam to musí být wheel. Confirm. Já jsem s tyhlem, jsem si měl připlatit ten, ale to udělám možná, že si připlatím tam tu blbost. Jsem tam dvojitej, možná ještě udělám dneska čehoče, ale já myslím, že se mi chce úplně dávat takový prachy za to, co budu ještě chce daleko, tak to je mega daleko, kámo. Tak. Ale auto jde docela dobře. Takže interiér. Ten je slabý. Ten je hodně slabý, takže to je střihnu. Protože to je zase dálka jak hovado. A nechci to škrtnout. Ani škrtnout, takže tady bude střih. Tak.
týto, co se vystálo tomu baráku. To jenom nepoškodí, je dobrý. Tak. Bum. Ale to jsem to škrábnul, nezapočítalo mi to, takže dobrý. Co to je za ten záběr, kámo, prostě. A odkud má 57 reputation level. A 60 letů. A kdy dobrý, taky můžu. Tak. Se kouknu ještě, že bych skoupil. Jdeme na to je tady. Tak se koupil tamhle. To je tohle. Extras. Personal quarter. To ne. Proč to lepší je dražší gánovodost? Proč to chtěl v oboj, tak to stejí skromnější, takže to ne. Card left. Já bych to koupil, jo, ale... Bude to... drahá sranda. Card left potřebuju, kámo, to je prostě lepší. Jo, počkej, odkliknu a stav. Musím se koupit stav hlavně, jo. Co bych koupil oba? 700 tisíc. No, jako by... Asi jako ne, víš co, zatím. Asi zatím jako úplně ne, takže... Tak. 60 litrů. Dobrý. Myslím, já dva. Nepotřebuji. A já bych teď zase přepnul na svoji druhou postavu a šel asi něco prodat, nebo se kouknout, co se můžu koupit na druhé postavě. Takže já to tady střihnu. Swap. Character a já to tady střihnu, protože mě to zase hodí do klasický PlayStation, což nechce, takže nebude střih. Ok, už jsme tady. Snad. Co to nečte? Dobrý. A... jo, asi dobrý. Takže... já se ale nejdřív kouknu normálně tady do toho. Takhle, přes tohle. Vždyť jsem. Dobrý, už můžu. Už můžu, dobrý. Ale těch peněz tady jako si nevšímejte, jo. To jsou jedno drobný. Tak. Zase 9 tisíc, to není dobrý. V podstatě. Ale tady jsou 28 tisíc, dokonce to je špatný. Tak můžeme se kouknout teď. Kolik to můžu prodat ještě? To můžu prodat nějak za víc. To nebylo absolutně špatný. Takže minule, když jsem prodával, tak jsem se viděl tím dva míče. Dobrý. Ale když to dneska není za ty double money, jako double RP, nebo co to tam bylo, tak si myslím, že to asi nepůjde za tak moc. Peněz prodělat dneska. Ale tak se na něco, možná je dovezu nějaký supplies. Tak. Vlastně 29 tisíc, za blbý. A nevolejme. Dělaj. Dobrý. Soul stock. 64 tisíc, to je špatný. Play upgrades.
nic, nic, 64 tisíc, nic moc, jako bez, budem. Bylo to aspoň těch 50 litrů, tak se vydělal. Ale tam zkoumě, to ještě za kolik může prodat tamto, co bude míň, ale i tak. Mě to zajímá, za kolik to můžeme prodat. Kamoj ty. To je fakt nenápadný, kde tady za obchodama. To je tiskový prach, jo, to je taky co? Vtipný. Zase dovnitř. Schválně, za kolik to můžu prodat? Já tady dovedu zaplatit pro něho všechno. Já můžu to upgrade ten? Pokud bych věděl, to se ne. Jsem vstup, 42 tisíc. Ameri supply. Tak Ameri supply je uděláme taky něco i v tomhle videu. A ty kokos je zase daleko. To je realita, takže tady bude zase střih. Protože nechce, aby se vřeho měl bůh ví kolik minut. Takže další střih. Dobrý, jsme tady. A ono to je se za auto. Nebo auto, co je za... To je tamto asi, co? Zelený. To je asi tohle auto, věď. Není. Steel the supply, se kde to je? Vevnitř, jde obor, kde se proptáři dělat. Co je tady? Kde to je? To je vevnitř asi podle mě. Jo, je to tady. Aha. Bylo ono. Ty suviny. A mě zase. A mě zase kouří. Tak. To tohle bude zajímavý, protože máme fízle. A. Vážně? Vážně jsem se rozsekal. Wow. Úschody. Tohle bude zajímavý, protože fízlové. A já na motorce. To je zajímavý, že jsem se vrátil zpátky do toho do biznesu. Tak. Jdem. To tam vidíš je NPCčka, vole. Tady ty kvůli skočil skoro pod kolo, to je taky logika. Jdem. A tady mají fízlové stanice, to není dobrý. To není dobrý. Dobrý. Se mi stačilo, dobrý. Tak asi, tady asi zase střihnu, protože nám co by se tady mělo dít jinýho. Tak jo, máme supplies. Resupply successful, a long journey out. Dobrý. Co měli? Jsou ještě na upgrady. Aspoň tady. Nějaký upgrade, jeden. Třeba.
asi můžu, jo, ale... Čupy máš tři lidi. Který prostě skoro nic nedělají, takže... A se to koupím ale i za kamerou, protože tady... Už takhle natáčím dost dlouho. Takže asi tak. Takže... Doufám, že se tady se mnou líbilo. Tyhle, ty mám motor, tady. Pokud se vám video líbilo, pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, koment, sdílet, anebo napsat nějaký komentář. Ale se je tam asi někdo z vás, jestli napíše, takže... Ale nic, mějte se a čau.